Roberte. Člověče, hoď to kolo předtím. Co budeš dělat? Něco se najde vždycky. Ale co budeš dělat ty? Moje úcta, čím vám to neposlouží? To je přece
Zdar lidi, zdraví vás legenda, prostě legenda, no prostě. A dneska si ukážeme nový update, co v něm bude a jak to bude vypadat. Jestli tam zůstanou, hnedka vám ukážu. Vím, že tam budou asi nové lokace, ale jestli tam zůstanou tady tyto Dumbbell, jestli tam zůstanou, jako nevím, no. Upřímně bych řekl, že ne, ale je to na vás. Je to na Prestnovi, no. Já se úplně spadl. No, a jinak je tady maximálka Maxed Out, vole. Maxed Out, potom budou další rebirty, tak si myslím. A bude to dobrý. Takže nechte se překvapit. Ještě nějaké jiné věci tady mají být. Co nového. Celá mapa se, tady tato celá mapa se bude rušit, jo. Bude to, myslím, že vést dál a prostě dál. Podíváme se potom, až vyjde ten update, nebo ne, až v půlce updateu se podíváme na Discord, jestli tam něco dali. A nebo na Twitter. Buď jedno nebo druhé. Ale počítejte s tím, že tady budu možná tak hoďku natáčet. Abyste s tím počítali. Je to takový live, mini live prostě. A natáčíme update. Doufám, že tam budeme mít i ksicht už, který tam mám. Na té postavice. Jestli ne, tak končím s tuto hru. Samozřejmě si dělám srandu, jo. Já se jdu podívat do Spawn Worldu. Jestli, nebo za kdy bude ten update. Za 2 hodiny. Nice. To je dobrý. To je hodně nice. Jako. Toto uděláme. Se jmenuji. Nevím, co to po mně chce, ale myslím si, že se tak fakt jmenuji. Invalid X username. Dobře. OK. Počkáme si 2 hodiny ještě, no tak to nevím. Když tak ještě natočím zítra. Update. Začal jsem docela dost brzy, no. Jako. Teď tady budu plnit spíš ty questy, prostě, které musím splnit, no. Zatím tady budu otevírat ty slabé vajíčka. Budu tady otevírat ty slabé vajíčka. Budu to mít tady namířené. Na tu fontánku. To budete mít namířené a budete vidět čas. Teď se chvilku vzdálím a nechám vás tady o samotě. Si užijte
otevírání vajíček. Dejte like, odběr. Like a odběr, no, prostě. Nevím, co mám na to mám říct. A pokud dáme 100 odběratelů, tak možná natočím velký stream. Jestli mi to teda půjde. Pokud dáme 100 odběratelů. Jenom 100. Protože jestli to hypnem fakt těch 100 odběratelů, přísahám, že bude největší stream ze všech. Možná ne největší, prostě nebudu natáčet jak ostatní youtubeři celý den. Určitě ne. Ale samozřejmě bude stream. Ale musíte hypnout těch 100 odběratelů. A pokud chcete další takový mini stream, tak musíte dát 50 lajků. Se zavřenýma očima, jo? Jestli vám to půjde. Teda, když tak je mějte otevřené, mě to jedno. Prostě nějak dejte ty lajky, dáme tady 50 lajků a bude další takový mini stream. Jsou prázdniny samozřejmě, tak já bych mohl natáčet třeba do večera. Ale nevím, co budu mít ještě v plánech. No. Takže tak. Že odběr a like. A možná vám tam zapnu, abyste mohli mi dát členství. Takové menší členství. Třeba za 10 korun. To mi stačí členství, abyste si koupili. Až to tam teda dám, jo. A nevím, jak se to tam dělá, takže bude to chvilku trvat, takže si asi chvilku nekoupíte členství. Ale budete si moct dávat prostě odběry a tak. No, nebudu to dál prodlužovat a jdem na otevírání vajíček.
Protože je tady takový ticho. Boženka s Petříkem se odstěhovali, koně a doby se vodili taky společnému ustájení. Jsi tady pořád takhle sama? Včera jsem to na mě nebylo. A co na večír? A v noci? Už je horší. Tak tady nezůstaneš. Hospodářství necháš družstvu a vrátíš se domů. Nevrátím taky. Co to tady drží? Ty jsi ze selského rodu? To ne. A když jsem to celý prožila, tak mám i dost velký důvod to nenávidět, ale já bych odešla. Tu radost tím neudělám. Tak ti přivedu psa a už tady budeme 3. Vlastně to chtěli všichni. Co ti nakonec nabít? 3 věci. Ty máš těm 3 funkce. Mám si vybrat jednu z nich. Říkej. Mám dělat ředitele výzkumného podniku To není nic moc. nebo ředitele společnosti. No, jestli nás nevyženou někam do háje a nechají nás tady, tak A nebo ředitele krajské správy pošty. Mě taky ne. Poštu bych bral, ale ne tak velkou. No tak co jsi nakonec vybral? Lesy, výkup. To říkám. Poštu, ale malou. Počkej, já ti nerozumím, jakou malou, kde malou. Jedna taková se tady uvolnila. Kde? V Aldech. Ty jsi zbláznil. Myslím, ne. Jen 54, cítím se unavený a chtěl bych se vrátit tam, kde jsem začal. To si dobře rozmysl. Jak to vzal? Tak jsou. Děkuju. Chtěla jsem vám něco říct, pane předsedo. Ne, já už nejsem předseda. Já vím, ale mě to vůbec nevadí, vůbec ne. Vy jste byli vždycky na mě hodně, vždycky nám to nevadí. Kdyby vás před vystěhovali a všechno od vás odešla, to ona by určitě udělala. Takže se můžete nastěhovat ke mně. Já mám velký byt a celou zemi. Byli jsme tam úplně sami a já bych se o vás starala, to přece víte. To já vím. Děkuju vám za tu nabídku. Nemusíte neodpovídat hned. Rozmyslete si to. Já jen chtěla, abyste to věděli.
pomalu bavit věcí. Kdy chystá ředitel směnu pro ty výtvarníky? Slyšeli jste? Máš je to pro mě důležitý. Učky se do toho moc nechce, co? Ale já... Nejstarší strejda. Tak mě máte tady. Chceš bydlet nahoře nebo do Tatínka, když se teď přestěhovala do mě? Jestli můžu prosit, tak nahoře. Ať se ti to hezky přebývá. To bude určitě. Tohle by bylo místo i pro tebe. Já už to nebudu. I když právě teď jsem dostal nabídku k sňatku. Poprvé v životě. A co ty? Já už nic. Já chci být sám. Tak jsi šel do Alberty na poštu, aby jsem s tebou někdo rozhodl. I proto. Bys nás na chvilku pár. Takhle? A jak dlouho budeš? Najednou mu něco popadlo, že v tom baráku nemůže bydlet ani den. To není hotel. To je hotelová bílá vana. No, takhle mluví pořád. Tak nic si z toho nedělají. Si vedete novou hospodu a všechno bude v pořádku. Už nikdy má noha nepřekročí práv hospody. Už nikdy má ruka nepobíbí. Můžeš mě říct, čím se chceš živit?
slyšíš. Ještě ano. Komu? Si koupil si tady rozhodl. Skakolik ještě. Takže jsem tu zpět. Zbývá 2 hodiny a 14 minut, což moc neuteklo za tu dobu, co jsem byl pryč. Jo, takže jako utíká to hrozně pomalu, abych mohl říct. Ale to nevadí. Tak to správně má být. A mě by zajímalo, kdy bude update ve Still a Pet od Big Games. To taky budu natáčet, když tam bude update. Mě tam teď hlásí víc ten Still a Pet. Jo, tak teďkom se jdeme podívat na jejich Discord a jdeme se podívat, jestli už tam něco dali. Tady bude fekálovat na jeho stranu. Diga Discord. Tady tohle, jak se tomu říká, Twitter, takzvaný. Měli by tady něco dát Big Games. Jako každá by tam něco, počkej. Cože? Počkej, tak oni to museli dát na Discord. Nebo nevím. Fakt. Já se z toho úplně mimo. Still Pet. No. Ukážu vám, jakého peta bych chtěl, jo.
Počkejte. Tohoto jsem měl, toho Divine. Jmenuje se Wild, nebo jak se jmenuje, Wild Galaxy Agony. Toho jsem měl. Ale dal jsem hnedka Rebirth. Promiňte, teče mi zmrzlina. Teče mi to po celé noze. Fuj, fekál. Tak ty jsi úplný magor. Já jsem v píči. Teď uslyšíte takový zvuček. Piču, počkej, bači. Nedělej. Takže jsem se trošku to zařek. Tak. Chtěl bych tady tyto moc, jak se jmenou. No to jsou jejich nové styly, nebo jak se tomu říká teď. Teď nevím. Ale rozhodně Hubert je oproti tady těmto silnější. Hubert, shiny ještě k tomu. Tak o banánu se ani nebavím. Tomu dává offline coins, brácho. To je taky hrozně OPčko, jako. Když to takhle vemeš. Piči. Shiny Golden Rave Crab. Tak tento už mám taky. Skoro. Mi chybí ještě pár. Víte, kterého bych chtěl? Tady tohohle. Jak se jmenuje? Tu Korn? A nebo tady tohohle. Toho jsem měl na svém serveru, akorát, že se mi to trošku zesralo. No, tak jako. Mi ho zebrali. Jsem pro něj utíkal a oni si ho vzali, tak říkám. Ještě jsem jich bral, nebo ještě jsem ho bral, aby mě ho nezebrali. Utratil jsem všechny coiny. Samozřejmě, co se stalo? Zmizly mi coiny, nemohl jsem dát Rebirth. Dobrý, ne? Jak to asi tak vypadá, tak asi je to dobrý. Oni fakt sem ještě nic nedali. Ty vole. To je jako fakt. 2x2 for 30 minut. Collect those offline coins too. No to je dobrý taky. Ale já chci vědět, kdy přidají jakože to. Tady to nikde není prostě. Prostě nikde to není, protože... Je to možná, že by to dali sem. Jo, dali jsem tu novou hru. Ještě nic nedali, jakože o nějakém Pet Simulatoru 99, takže se asi nepodíváme. Nevadí, zjistíme v updateu. Pokud se mi to teda nebude sekat. Zjistíme v updateu, ano nebo ne? Ty jsi úplně fekál.
Cože? V tomto jsem mega dobrý. Steel opět. To si zahrajte. A vám to do odkazu. Možno. Ale za chvilku budu muset končit. Protože se mi pomaličku vybíjí telefon a mám nějakou práci. Takže za chvilku budu muset končit. No. Takže nic nepřidali nového, no. To je docela blbý, no. Jsem myslel, že aspoň přidaju. Podíváme se ještě na YouTube. Od Big Games. Jestli tady něco nepřidali. Big. Prostě jenom Let's Go oficiál teaser. A ho tady nic nemá. Dobrý. Tak ani nebudeme vědět, no. A nebo ještě se podívám na jednoho youtubera. Jmenuje se Varmi RBX. Dejte mu odběr a lajky na videa. Samozřejmě. Já mu samozřejmě dám odběr, jo. Vím, pokud chcete, tak mu dejte taky odběr. Takže jo, v Grow a Garden to vám pustím. Z Grow a Garden se podíváme na to, co nás bude čekat v dnešním updateu, který bude 5.7. v 16:00. Samozřejmě celý update budu klasicky streamovat, tak jak jste zvyklí, na kick.com/varmilp. První odkaz dole v popisku. No tady na to se napojte na Kick. A napište si tam samozřejmě Varmi LP, nebo jak se tam jmenuje ten píčus. Nevím, asi Varmi LP, no. A dejte mu tam follow, aby vám chodili prostě, jestli máte telefon nebo počítač, to je jedno, ale aby vám tam chodili oznámení, jo. A jdeme dál se dívat. Když se podíváme do mého inventáře, tak jsem to trošku přehnal s těma hanisaklama a mám tady hanisakly v hodnotě asi 2000 trilionů, takže nějaký určitě budu dneska na Kiku rozdávat, tak tam rozhodně nezapomeňte dorazit, pokud ještě na Kik nechodíte. No a uvidíte tam všechny novinky z updateu v Grow a Garden, taky si uděláme nějaký soutěže, možná o pety, pokud půjde tradování petů, což já doufám, že jo. No a taky samozřejmě se podíváme i na Pet Simulator 99 update, ale to už předbíhám, teď se jdeme podívat na novinky, které nás čekají v Grow a Garden a co je v Grow a Garden novýho a jak bude pravděpodobně vypadat ten nový prehistoric event. Co jsem si všimnul, tady dám Orange Toby, hodím jí sem, tak můžu mít vlastně o 5 petů víc, místo 60, 65. Teďkon, když bych tam dal nějakého peta, který ho mám na 30, tak bych mohl mít zase místo 65, pravděpodobně 70, což je docela dobrý a jsem rád, že tohle to přidali, protože s petama mám pořád problém a pořád jich mám v inventáři moc. Každopádně dneska vám i ukážu, proč to pravděpodobně přidali a co se bude dít s petama, takže rozhodně vykupte to. Liberty Lily se dá sklízet normálně opakovaně. Firework Flower jde sklidit jenom jednou. Tady ty fireworky jsou jenom prostě takový ohňostroj, ale co je nejdůležitější, tak je tady ten Bald Eagle, který je hodně dobrý a je dost velká pravděpodobnost, že se vám hodně, ale hodně bude hodit na update, takže rozhodně ho nezapomeňte koupit, protože je možný, že ho budete moc používat a budete ho potřebovat právě k tomu updateu. Když se podíváme teďkon na novinky tady na XCOM,
to Grow a Garden, tak samozřejmě už jste viděli v minulém videjku, že chtějí přidat tady ten Prehistoric Event, kde máme prozkoumávat prehistorický život v Grow a Garden, nový seedy, nový peti a spoustu dalšího. Je tady dokonce odkaz na oficiální Roblox Event, který když si dáte upozornění, tak vám přijde upozornění, že je update a už je tady zainteresovaných 5,7 milionů lidí, takže vypadá to, že to bude jeden z největších eventů. Tady na tom obrázku pravděpodobně vidíme pety, který přidají v tom updateu. No a mělo by teda přidat nový pety, nový seedy, ale taky by tam měl být seed, který je lepší než Candy Blossom, což je právě ten Honeysuckle a tady se i spekuluje to, že ten Honeysuckle se bude nějakým způsobem nerfovat a že ten Honeysuckle nebude tak OP jako je, takže o to víc důvodů přijít na kick dřív a získat ten Honeysuckle ode mě, dokud má takhle velkou hodnotu. No a jsem zvědavý teda, jaký budou i cosmetics a spoustu dalšího, to všechno uvidíme v updateu. Každopádně, když se podíváme tady na další líky, tak tady se vlastně ptali v Grow a Garden, jestli máme přidat zpátky staré semínka a movenout summer semínka do Traveling Merchanta, to je vždycky jako ten merchant, který se tam jednou za čas objeví. Vyhrálo to, že ano, takže předpokládám, že nějaký summer semínka a starý semínka budete moct koupit v Traveling Merchantu a jestli mají přidat Coconut a Beanstalk do Seed Shopu a vyhrálo to ano obojí, takže je možný, že to bude přidaný, ale je možný, že ne. Jsou to jenom ankety tady na Twitteru. Potom je tady ta novinka o tom shopu na Den nezávislosti, ale to už jsme si ukazovali, to už všichni znáte, to už všichni víte, jak funguje. Doporučuji ten shop určitě vykoupit, protože minimálně ten pet by v budoucnu mohl mít velkou hodnotu. No a teď už jdeme na novinky, které jste ještě doufám neviděli a který vám ukážu jako první. Tady máme oslavu 4.7. No ale tady už máme nějaký líky z Prehistoric Eventu. Takhle by měl vypadat Prehistoric Event Merchant. No a tady je takhle malýma napsáno Trade Pets for Dinos. No a když si dáme tady tu druhou ukázku, tak tady vidíme, že budou speciální dinosauří vajíčka a my v těch dinosauřích vajíčkách z petů, tak klidně doporučuji, vykupujte i ty common vajíčka, prostě nic horšího se stát nemůže, že ty pety prodáte normálně tady u toho merchanta a doporučuji prostě si fakt sežeňte co možná nejvíc petů. Dneska do updateu určitě vykupovat všechny dobrý vajíčka, které budou. Určitě nezapomeňte vykupovat v Harvest Shopu, když se tam objeví to Oasis vajíčko, tak hned ho brát, protože je fakt možný, že budeme potřebovat hodně petů, je možný, že budeme potřebovat vylevlený pety na to, aby jsme mohli tradenout ty nový dinosauří pety. Nevíme samozřejmě, jak budou OP, nevíme, co budou dělat a nevíme, co budou všechno ty dinosauři umět. Každopádně za mě mega důležitý určitě mít nějaký pety připravený, protože podle toho líku to vypadá, že budeme potřebovat nějaký pety na to, aby jsme mohli tradovat. Nic dalšího tady nemáme už potom, co se týká líku. A tím pádem my nebudeme moc vytradovat si to třeba s altama a podobně, takže doporučuji na každém účtu, na kterém hrajete, mít nějaký pety připravený. Já tady mám teďkon 5 vajíček, který si tady rovnou otevřeme, plus mám tady na altu. Takže jestli se vám update bude líbit, tak dejte samozřejmě. Nebo napište něco do komentářů a já vám to olajku. Napište tam třeba Prehistoric. A já vám to olajkuju a osrdíčkuju a bude. Tak, no a to bychom mohli jít třeba teďkom na Pet Simulator zas. Samozřejmě mám málo procent, že blbý. A ještě mám prácu nějakou, takže hodně štěstí. No. Já vám do toho nebudu kecat, hele. Vy se můžete dívat, jak otevírám vajíčka, protože satisfying zvuk, chápete? A u toho si můžete dát i nějaké kafíčko, třeba čajíček a tak. No. Hodinka ještě a 57 minut, takže to jsou ještě 2 hodiny. No ale jdem otevírat ty vajíčka, ty no.
Moc nahlas. Že? No. A jestli chcete zítra, aby vyšlo další video, tak tam dejte nějaké ty zhlédnutí samozřejmě třeba. No. Já se podívám, kolik máte zhlédnutí a pojedeme zase ten mini streamec a za 50 lajků pojedeme trošku větší streamec. Takový menší, ale i trošku větší streamec. Takže zhlédnutí bude menší streamec a to je lajky, 50 lajků bude velký, bude takový poloviční stream a 100 odběratelů, jestli dáte, tak bude ten největší stream ever. Co prostě mohlo jít. A musíte to fakt bombit. Toto dělám pro vás teďkom, že prostě natáčím tento update, protože jinak bych to neudělal. Ale chci se dostat aspoň někam s těma zhlédnutíma, tak abych byl trošku, aby si mě jeden kámoš vážil a tak, víš. No víte, a prostě tak, no. Ale není to jenom kvůli kámošovi, já to chci prostě, nevím, mně to přijde takové blbé, kámoš, vole, má už tak 200 odběratelů a já mám teprve 0 odběratelů. To je docela hodně velký problém, ne? No. Já už to za chvilku končím. Až budu mít znovu nabitý telefon, tak se vám znovu ozvu. Ale za chvilku. Až budu mít 13%. Až budu mít. Takže ještě se chvilku dívejte, jak otevírám vajíčka a poslouchejte ten zvuk. Jestli chceš, tak já to udělám. Takže jsem tu zpět. Už mám 13%, takže se s váma pomaličku budu loučit. Doufám, že jste si užili tohle video. Dejte, jak jsem říkal, 50 lajků. A pro takový střední stream. A třeba tak 200 zhlédnutí.
A já to zkontroluju samozřejmě, protože já můžu, vy samozřejmě můžete to taky zkontrolovat, kolik mám, ale já mám tak, no prostě chápete. No a když tam bude třeba tak 200 zhlédnutí, tak pro vás natočím takové menší streameček, prostě ne tak jak teďkom, to už je prostě takový střední streamec, ale to fakt jako, že prostě jsem prostě udělal tak, že prostě jsem chtěl, no. A toto je můj nový kanál samozřejmě, že? Tak jako, proč si tam něco nenatočit, že? No, takže 100 odběratelů pro velký stream, 50 lajků pro střední stream a 200 zhlédnutí pro malý stream. Jakože úplně ten nejmenší stream. No, tady vidíte timer. Na update se vám ozvu. A loučím se s váma. Zdar! Nebo čus.